Tak můžeme jít na věc. Tak asi jo. Takže ahoj. Čau. Já tě tady vítám. Vítám tady Igora, vítám tady anonymního hosta. Možná slyšíte, zdravím teda i všechny posluchače a zdravím i diváky, co koukají na YouTube. A možná Igora nevidíte, ten je rozmazaný. A možná uslyšíte, že Igor má jiný hlas než minulej Igor, a to je tím, že je to pokaždý jiný anonymní host, ale vždycky pro jednoduchost práce se jmenuje Igor. Já jsem to takhle zavedl, zjednodušilo mi to strašně život, protože znám jiné kolegyně z podcastu, kteří dávají svým hostům různý jiný krycí jména, konkrétně třeba Markéta v podcastu Šimrání, a pak se do toho sama motá, takže já jsem se inspiroval a rovnou jsem to takhle vyřešil, takže já tě tady ještě jednou vítám, Igore. A jdeme na dnešní epizodu, a to konkrétně epizodu o... A teď, jako, abych to řekl správně, protože pro mě je to trošičku jako pole neorané, takže i pro mě to bude velmi nový, ale je to feederismus, by šlo říct, možná vykrmování, to zní tak trochu hanlivě. Jo. Ty už se nadechuješ, tak už ti dám prostor rovnou. Pojď nám to uvést, o čem to vlastně bude. Jasný, tak jednak ahoj všem, díky za pozvání. A dneska budeme mluvit, asi bych měl dobře ten feederismus, lomeno gaining. Gaining. Myslím, že ten gaining je asi víc nad tím, jakoby nad tou celou věcí, ten feederismus by se dalo říct, že nemusí být vždycky obsažený v tom. Takže to bude téma dnešní epizody, ale než se do toho pustíme, tak přeci jenom tě trošičku jakoby mám ve zvyku hostům představit, hosta představit posluchačům, dneska trošku melu. Tak, jestli se tě můžu zeptat třeba na tvůj věk? Je mi 28 let. Jak se identifikuješ? Muž. Muž, dobře. Taky dobrý. Tahle otázka je totiž výborná, protože každý na ní reaguje jako jinak. A já ji schválně dávám takhle jako obecně, protože pro každýho to identifikovat se, tak každý to pojme jako trochu jiného pohledu. Někdo to řeší z pohledu genderu, muž, někdo řekne dokonce cis muž, nebo trans muž, nebo různě, jaký je jeho příběh a jak se o to chce podělit. Někdo to třeba bere z pohledu víc jako sexuality, že třeba heterosexuál, homosexuál, gay, heteroflexibl jsme tady měli. Někdo to dokonce vzal z pohledu nějakých sexuálních preferencí, že řekl, že je 100% aktivní, takže to mě docela pobavilo. Zdravíme Davida z Bears of Ostrava. A tak mě strašně baví tu otázku položit takhle obecně, protože není každý zareaguje jako jinak a já vám většinou nikomu dopředu neříkám, že se na ní budu ptát. Nicméně, pojďme teda dál do téhle otázky. Co tě živí? Čím se živíš? Co je tvoje práce? Jsem lékař a pracuji ve farmaceutickém průmyslu. Takže prášičky a takovéhle věci. Tak. Seš single nebo zadaný, nebo jaký je tvůj stav? Nemusí samozřejmě odpovídat, jo, ale já se rád ptám. Jsem single, ale nic nehledám. OK, takže já vždycky říkám kontakt pod epizodou, ale těžko říct, jestli vám bude něco platný. A odkud pocházíš? Žiju v Praze už 8 let, ale původem jsem z venkova, z východních Čech. Takže taková pražská naplavenina jako já. To je, to je krásný. Tak to máme takový jako úvod zhruba, aby jsme věděli, kdo nám tady sedí. Tím, co koukají na video, to dneska tolik jakoby nepomůže, takže o to lepší, že vlastně jsme si tě malinko někam jako zasadili, jestli tady sedí skáka jako senior, nebo mladík úplnej, nebo třeba střední věk, nebo víš, jako, že člověk získá trochu jako představu. No a já ti hned dám jakože prostor a slovo, protože já jsem si do té mý přípravy a tady připravil pojmy, který pak potřebuji, aby jsme se jim nějak jako dotkli, trošku jsem si něco nahledal a podobně. Možná ani neřeknu všechny správně anglicky, protože teda feeder a feedy budeme řešit. Já je nejdřív přečtu a pak půjdeme jeden po druhým. Jo? Pak bude teda gainer, pak bude encourager, admirer a bloater. Čtu to správně. Výslovnost byla v pořádku. Výslovnost byla na jedničku, tak je to skvělý. Tak pojďme hned na ten první. Takže jo. Feeder a feedy. Tak to jednoduše se dá přeložit. Feedy je ten krmený, feeder je ten, co krmí. Ano. Nemá to úplně, tady ty pojmy vlastně nic z toho se nějak nepřekládá do češtiny. My jako i v té komunitě používáme tady ty anglické verze, protože v češtině. Jednak to zní divně, nikdo na to není zvyklý a hlavně se pohybujeme většinou v angličtině, když jsme v tom online prostoru. Ale jako krmený a krme ten, co krmí, no. Mi se dalo říct.
Tak super, pak samozřejmě vysvětlíme celou podstatu, určitě. Ale aby jsme vůbec se orientovali před ty, určitě budeš zkuzák těm pojmům, budeš používat, že jo, tak aby jsme vůbec věděli. Takže gainer. Gainer je ten, co přibírá. Ten, co jednotlivě. Přibírá, jakože teda na váze. Na objemu, na váze. Na objemu, na váze. Na velikosti, ano. Na svalech, na tuku. Ano, přesně tak, správně, jakože dobře, že za toho zapojíš ty svaly, poněvadž existují gainři, co přibírají čistě tuky a existují takzvaný muscle gainers, co berou jako i svaly k tomu navíc. Často se to kombinuje, je to jako individuální. To bude ještě velmi, velmi zajímavé. Encourager. Encourager, ten, kdo podporuje nebo pomáhá. Encourager může být hodně pasivní, ale může být hodně aktivní. Může to být od nějaké slovní podpory, může to být až jako velice aktivní podpora, až třeba nějaké právě to vykrmování. A aktivní podpora, co si můžeme jako představit, že už teda trošku zabíhám do detailu, jakože třeba připravuje to jídlo. Že ti navaří, přinese ti ho a nakrmí tě třeba a pak tě to nějak odmění. Okay. Nebo ti naopak jenom u tebe třeba sedí a říká, jakože nová si to povídá, jaký jsi měl den a tak a tak. Aha. A pak ti asi řekne, nechceš ještě desert. Takhle jako nějak lehce tě nějak jako podbízí to jídlo, tam ta míra zapojení je dost různá. Ok, dobře, dobře. Admirer. Obdivovatel, jedním slovem. A ten je více pasivní, ten jako tě nemusí vložně vykrmovat, ani tě nějak do toho motivovat, ale třetí ti řekne, ty jsi se hezky zakulatil, nebo prostě to břicho ti sluší. Okay. Takhle nějak jako ti taky tě podporuje, nebo taky ti dává tu úctu nebo obdiv, ale nemusí být v tom nějak aktivně zapojený. A bloater? Bloater, to bych tak přeložil jako nafukovač, nebo úplně blbě řekla. To sloveso bloat doslova asi bych přeložil jako naprásknout se, nadýmat se. To jsou lidi, který vyloženě netouží potom přibrat, jakože ty kila, ale chtějí být stejně velký. Dejme třeba o tom mít to velký kulatý břicho, ale nechtějí ho pak jako by mít pořád. Chtějí ho mít třeba jenom na tu hodinu, co se strašně nadspou. Nebo často se třeba jenom napiju, třeba 2 litry vody vypiju, nebo 2 litry koly. Takže bublinka tý, když jsi takový plnej, nafouklý, máš vypouklý břicho. Někteří to berou i dál a dělají třeba takový věci, jakože třeba sodu a k tomu mentosky. Se často dělali jako malí děti, že jsme to házeli, že do těch flašek, ono to vybouchlo a tak oni to udělali v podstatě. Nechají to vybouchnout jako v sobě. To nevybouchne, že jo, ale jako to, hodně to vypění, hodně se to jasně, nabere jasně. Na objemu a máš pak ten pocit, jako, že jsi velký, nafouklý. Ok, wow. Už jste spadli pod stůl, já už jsem tady skoro spadnul pod stůl, protože už jenom tady ten úvod byl jako řádný. Tak a pojďme teda, takže to jsme si vysvětlili nějaký základní pojmy a teď pojďme, já ti nechám asi úplně jako volný prostor a pojďme nám vlastně přiblížit jako vůbec tady tu, a teď já ani nevím, jak to přesně nazvat, problematiku nebo oblast, ono to souvisí i jako s nějakýma jako sexualitou, sexuálníma možná jakoby, nebo s nějakou přitažlivostí, že jo, a s nějakým takovýhlema věcma. Takže co to vlastně feederismus, když to tak nazvu, nebo gaining, co to vlastně je, jak to funguje? No to je složitá otázka. No, někdo by to prostě zaškatulkoval jako, jako další kink nebo další fetiš, že prostě to je něco, co tě vzrušuje, něco, co tě bere sexuálně, něco, co provozuješ v rámci tady toho aspektu svého života. Já bych řekl jinak ze své zkušenosti, ale ze zkušenosti s ostatními lidmi, co jsem se už setkal, tak je to hlubší než jenom pouhý kink. To není pouze sexualita, jako je to věc, která prostupuje celým tvým životem. U mě se tohleto projevilo už jako dávno předtím, než jsem byl v pubertě. Já jsem vůbec jako nevěděl, co to je sex, jestli jsem gay, jestli jsem hetero, nebo co se děje. Ale už jsem prostě měl nějaký podvědomý vnímání, že tamhle ty velký chlapy jsou jako zajímavější než tamhle ty hubení. Nevěděl jsem proč, nevěděl jsem, co se děje, ale prostě jsem na nich nějak jako rád s nima trávil čas, rád jsem si s nima jako hrál jako malej. A celkově, jakoby teďka, když už to provozuju, když už jako přibírám, tak je to věc, která zasahuje dál než do té postele, než do těch vztahů. Já prostě s tím, jak jsem přibíral, jak jsem rostl, tak jakoby rostla i moje sebevědomí, moje spokojenost se životem, moje nějaká sebeúcta a byl jsem šťastnější v tom těle. Takže není to jenom něco, co si prostě odbídeš v posteli a pak, když se normálně pokračuješ, jakože konec. Takže můžeme tomu říkat king, můžeme tomu říkat fetiš, ale jakoby je tam i nějaký hlubší aspekt. No. Možná třeba životní styl teda, mě napadá. Asi, by jako asi jo, asi by to taky šlo říct. Jo. Takže to je asi jedno, jestli to zařadím jako životní styl, nebo nějaký fetiš, nebo nějaký zkrátka, jako, co mě baví. A
Spočívá to teda v tom, že v téhle komunitě, a když bych to trošku se pokusil shrnout, jak jsem to pochopil, jde vlastně o to, že buď to se těm, já to vztahnu třeba na tu gay populaci, protože jsme tu dva gayové, tak to skáka z tohohle pohledu, ale může to fungovat samozřejmě asi i vůbec v queer komunitě, nebo i u děvčat, nebo i v heterosvětě to může fungovat, že? Tak vlastně těm chlapům se teda líbí, buď to chlapi, který jako jsou kulatý, nebo přibíraj, nebo třeba tobě samotnému seš teda komfortní tím, že seš vlastně jakoby větší, těžší a kulatější, nebo popiš nám třeba ještě, jakoby, kam by ses ty zařadil v rámci téhle problematiky, jestli se považuješ za teda feedyho, nebo gainera, nebo kde seš vlastně, jo, co seš? Nabitá otázka. Tak jako obecně nevyslala říct, že 100 lidí z toho chutí, jo. Někdo to bere prostě jednoduše, čím větší, tím lepší. Mm-hmm. A je to jako ve všech aspektech. Může to být do šířky, do výšky, může to být svaly, tuky. Prostě různý aspekty toho být velký se jim líbí. Mm-hmm. Jak si jenom bych rád zmínil, že to je, ano, je to samozřejmě součástí té gay kultury, ale je to naprosto běžný i u heteropáru, takže to není věc, která by byla specifická jako pro nás gay, ale hodně se to vyskytuje, jsou proto i seznámky pro ty jako straight páry, kde se taky můžou navzájem vykrmovat, nebo vzájemně a tak. Takže jednoduše, čím větší, tím lepší. A pak už to je různý, no. Někomu se líbí prostě čistě ty velký tlustý chlapy. A někomu se to líbí už od toho začátku. Někdy si prostě rád třeba potká s klukem, co je třeba atlet, vyrýsovaný plavec. A rád by ho třeba postupně jako vykrmil. A teďka kam dál, až zajdou, to je taky různý. Někdo prostě mu stačí třeba 10 kg, aby měl malý bříško a je spokojený. Jo. A někdo nemá limit, někdo prostě přibírá, dokud to jde. A pak jsou zase lidi, kteří už prostě radši vezmou nějaký jako pořádnějšího chlapa. A pomůžou mu třeba jako ještě růst, když bude chtít. A tady je ten aspekt, jakoby, kdy ten krmič hledá toho krmenýho. V těch párech je to různý. Občas přibírá jeden, občas přibírají oba. Občas se to střídá prostě podle životní situace, podle nálady. On se tak nějak jako vyvíjí v tom čase. Jo. Já jsem začínal, jakože jsem chtěl krmit ty lidi. Když jsem prostě začal jako nějak se v té komunitě nějak jako hledat a mluvit s těma lidma, tak můj první nápad byl, jako, že mě na sobě samotným, jako mě to nějak, jsem indiferentní k tomu, ale rád bych prostě pomohl tomu chlapovi přibrat, udělat z něj jako velkýho, hezkýho chlapa. To jsem jako vyzkoušel, bylo to fajn, a pak jsem se dostal do Prahy na školu, měl jsem nějakou samostatnost a začal jsem trošku víc jíst, trošku jsem jako přibral a viděl jsem na sobě nějakou změnu a taky se mi to líbilo. A tak nějak jsem jako uvědomil, že vlastně asi by se mi to líbilo i na mě mít bříško a být jako mohutnější. A tak se to nějak jako vyvíjelo a teďka jsem ve stádiu, kdy vlastně se mi líbí mě samotným růst i pomáhat těm ostatním růst. To ideální stav je, že rosteme oba navzájem, že se jako hodně jí, pak se jako nějak pohrajeme a prostě oba jako přibíráme a rosteme. To je jakoby můj pohled na věc, ale jsou lidi, kteří prostě si udržují striktně atletickou postavu, prostě chodí do fitka, všechno jsou prostě pomalu fitness trenéři, ale pak mají nějakého partnera, kterého by si chtěli vykrmit a nějak jako líbí se jim ten kontrast. Ten kontrast hodně lidí bere, no. To je taky další věc. Jako kontrast myšleno, že jsou teda gay pár a jeden je ten atlet, vyrýsovaný, vysoustružený, takovej ten mainstreamový jako fešák a vedle sebe má vlastně jakoby toho velkýho, kulatýho, tučnýho, můžu říct, já se nechci nikoho dotknout, ale pojďme to pojmenovat, že jo. Jakoby takhle. Jo, přesně tak. Aha. No tak jako na druhou stranu ten velký chlap líp vynikne vedle toho malého vyrusovaného týpka. A naopak ty jeho břišáky zase vypadají intenzivněji vedle toho velkého jednoho pupku. Tu mám jednu velkou povidlovou. OK. Takže. A když bychom ještě se dotkli toho tvýho příběhu, tak ty jsi vlastně byl od jak živa jakoby takovýhle jako větší, nebo jsi byl ten atlet, který vlastně se teda jako který přibral? Jo, tak jako vysoký jsem byl vždycky. No tak to asi neoblivníš, nevím, tak kolik měříš, můžeme to takhle? 1,93 m. 1,93 m, no. A můžu se ptát, kolik vážíš? Teďka vážím 131 kg. 131 kg? Jo, nejvíc jsem měl 136, ale v létě se to úplně blbě mi udržuje, takže trošku jsem klesnul. Mně se líbí ten tvůj výraz, jak je takové jako že klesnul, tak trochu se jako trochu ten smích, jo, a teď vlastně takový to malý jako neštěstí ve očích, jako já jsem vlastně jako zhubnul a teď jako já k tomu dám třeba protiklad jako můj, já vlastně mám 132,7 dneska ráno jsem se vážil a vlastně si říkám, je, hele, super, ještě nedávno jsem měl 134, tady mý posluchači pravidelně to znají, protože to tady jako několikrát už zaznělo a vlastně si říkám, hele, super, ty, on má nějakou kus
jako míň, jako jo. A vlastně jste, jako, ve mně to jako vzbudilo pozitivní emoci. A teď vlastně vidím jako ten kontrast, že, to, že ty jsi zhubnul jakoby trochu, tak vlastně tu pozitivní emoci tam úplně jako nevidím, jo. A pro mě samotného teď ta situace je taková jako... taková trochu kontroverzní, jo? Protože já kolem sebe mám a znám plno lidí, který se snaží zhubnout, že jo? To je jako, to je skáka jako téma napříč jako světem, ale mě hlavně, teď do toho vnesu to, já nemám ve zvyku úplně do toho vnášet nějaký jako hodně svý pohledy, ale já jsem vždycky jako se pohyboval mezi lidma, nebo jsem řešil spíš ten problém jako, že zhubnout a nějak jako se sebou něco jako udělat a podobně, jako směrem teda dolů, jako schodit ten tuk, třeba nabrat svaly, nebo asi nemám ambice být někde atlet, jo, ale jako by tímhle stylem. A vlastně to, že to někdo může mít jako naopak, mě vlastně jsem jako zjistil až v určitý jako době a vůbec jsem nejdřív jako v prvním moment se vůbec jako nechápal a nemohl jsem jako tomu uvěřit, že to tak vlastně jako může být, ne, teď přeci jako být tlustý špatně. To je to, co do mě někdo, já nevím co, jako mi vysvětlil, nebo mi nandali do hlavy, nebo v tom jsem vyrůstal, nebo já nevím, kde se to vzalo, ale to je ta informace, kterou tam mám já. A dneska vlastně jako by vidím, že na to někdo může nahlížet jako z pohledu toho, co se mu líbí nebo co ho přitahuje, že na to nahlíží opačně. A vlastně se poznali plno lidí, kteří jsou vlastně takový ty typicky, říká se chub and chaser třeba, že v gay komunitě chub je ten tlustej, že to tak řeknu, a chaser je ten, který to jako obdivuje, což jsou trochu jiný pojmy než v tom gainingu, že jo. A protože tam nejde jakoby o nějaký asi vykrmování, jde jenom o to, že třeba můj Tomáš je s mojí postavou spokojený a já s jeho atletickou taky, že jo. Tak to je třeba typicky tenhle ten jakoby příklad, ale nejde o to, že on by mě chtěl vykrmit a já ho zhubnou nebo naopak, tak my to moc jako neřešíme, ale u vás teda v téhle světě, komunitě nebo v tomhle tom oboru se to jakoby řeší, že vlastně teda ten feeder chce jakoby vykrmovat toho feedího, takže vlastně normálně systematicky pracují na tom, aby vám přibral. Tak, no, jako ty komunity se trošku prolínají, jakože občas prostě už člověk dospěje do takového stádia, kdy už prostě přibírat dál nemůže kvůli životním komplikacím nebo prostě nějaký zdravotní problémy, nebo prostě má životní styl aktivní a nemůže si dovolit přibírat víc, takže pak se to jako trošku by se dalo říct, že se to změní v nějaký ten chub and chaser interakci. Jo. Ale jak jsi říkala o tom svým pohledu na tu váhu a tady to já to sebe taky mám, jakože já jsem tím vyrůstal, že jo, já jsem prostě ten svět, ty média, sociální sítě do nás hustějí 24/7, že prostě být hubený, být vyrýsovaný, je to jediný správný, co můžeš dělat. Do toho já jsem to poslouchal 6 let na škole na medicíně, že prostě obezita je rizikový faktor pro všechno, co tě napadne. A prostě já to sebe mám hluboko zakořeněný tady ty věci. A je to strašně těžký, strašná práce, jako nějak to sebe zpracovat a jako dostat se z toho. Udělal jsem jako velký kroky, ale furt prostě to tam jako někde je, jo. Někdy to je horší, někdy to je jako lepší. Teďka, jak jsem ti řekl, že jsem jako zhubnul těch 5 kg před léto, tak jako uvědomuji si tu absurditu toho, že vlastně se za to ostatní dali a já se tady jako tak jako trošku z toho rozpačitej. Ale furt v sobě mám jako někde nějakou jiskru takovou, která mi říká, jakoby jo, zhubnul jsem. Prostě to slovo zhubnul je správný, přibrat je špatný. Tady ta, jako tady ta ekvivalence tam furt někde je a furt to jako člověkem trošku hejbe, bojuje s tím, je to prostě furt to tam je všude přítomný, no. Ale troufáš si říct, jako, že vlastně jsi se s tím jako třeba jako už jako v pohodě jako vyrovnaný, že se ti líbí vlastně být velký, že se ti líbí jako přibrat nebo být těžký, tak s tím jsi jako v pohodě, i když teda si vyrůstal si v tom, že ti spíš teda, my jsme vlastně trošku zamluvili ten příběh, ty jsi nebyl úplně jako teda hubený, bude jak živá? Ne, jako ne, měl jsem jednu chvíli, kdy jsem měl jako náznak břišáků. Jakože nebyl to sixpack, byl to nějaký čtyřpack spíš. Jasně, dobře, ale... okay. Jako, bylo to takový to, že jsem prostě běhal každý den, že jsem nějaký ty debilní cviky na břišák, já jsem ty kraviny jsem dělal. A jako držel jsem dietu, to bylo nějaký poslední ročník na Gimplu, nebo předposlední, jsem jako takhle nějak šílel. A jakože, takže jako zažil jsem nějakou tu relativní atletickou postavu. A kolik jsi třeba vážil? Ježiš, no, tak má nějakých 85 asi, no. 85. Jako já jsem byl vždycky takový jako široký ramena, jakože já jsem byl docela jako urostlý. Jo, celkově jako mohutný, ale no. Jako 85, okej, okay, okej. Okay. Takže jako, a to bylo teda na tom Gimplu, a jak to pokračilo? Na tom Gimplu, no, to byl ten Gimpl, pak jsem šel od té Prahy a já jsem v prváku na výšce přibral 10 kilo. To jsem se dostal na nějaký jako metrák, tož byl takový jako, metrák je takový, jako takový, taková celá hranice velká pro ty lidi, to mi tak to zní dobře, prostě mám metrák. To doteď to zní jako... Ano, ano, dobře. Pro mě to, já jsem mám prostě jako spojený z dětství, že prostě máma mi říkala, nejes tolik, budeš vážit metrák, nebo něco takového. A v mě to prostě jako zůstalo tady ta věc, že
Prostě to je jako nějaký úspěch. Jo, aha, maminka tě tím děsila, ty jsi to oslavil. Už mám metrák. Já to mě jako divně. Ne, je to dobrý, mě se to líbí, jako, že takhle o tom jako, si to jako vědomit. Já třeba do toho zase vložím teda svůj pohled. Já vždycky, když se mě někdo ptá jako na hubnutí, nebo nějak se o tom jako bavíme, tak já říkám, ty, já bych chtěl být dvojcifernej. Jako mít 99 a míň, jo. Takže já bych chtěl jako ten metrák pokazit jako na tu druhou stranu. Jo. Pak jsem teda jako vlastně řekl, že říkám to hodně s úsměvem, protože jako tu ambici úplně nemám a spíš jako mám pocit, že když se v tom těle budu cítit jako dobře, že když třeba něco zhubnu, konkrétně na spondylochirurgii loni po operaci mi řekli, no pane Bízek, víte co, neptejte se nám, co tady můžete dělat za sporty, pro vás bylo nejlepší, kdybyste 30 kg zhubnul. Mm. Já říkám tralala, díky, halo, tak, ale zároveň mi všechno zakázali, musel jsem doma jenom ležet, já říkám, to se výborně hubne, takže jako zábavný, ale třeba cítím jako by potřebu hubnout, ale my nechci zabíhat i do té zdravotní otázky, k té se dostaneme, protože to bude asi jako velký téma, tak mám třeba jako tendenci furt jakoby hubnout. Ne kvůli tomu, že bych potřeboval oslňovat nějaké chlapce, protože svého chlapce jsem oslnil a pak je kolem mě plno chlapcům, kterým se jako třeba jako líbím, tak jak vypadám. Takže to není jakoby úplně ta motivace, ale ta motivace je asi třeba u mě spíš taková jako rozumová zdravotní třeba. Jo. Ale je to hezké, jakože ty si oslal metrák a já bych ho oslavil, až se ho zbavil, tak to je skvělý. No nicméně dost. Takže v prváku na věžce, ať pokračujeme v tom příběhu, si teda dosáhnul 100 kilo a byl si nadšený. Jo, tak to byla taková jako velká hranice, už prostě člověk začínal nějak jako vypadat, nebyl jsem tak jako vyrýsovaný. Já jsem u toho jako hodně cvičil, ale prostě jsem je hodně jedl, takže to tak jako rostlo všude nějak. A to byl takový asi nějak jako zlomový bod, bych řekl, no, že vlastně jsem si uvědomil, že by to šlo, že se mi to líbí, že se jako cítím dobře, že se mi líbí, jak na mě vypadá oblečení, že prostě mám větší sílu v posilce. Prostě všechno to jako do sebe zapadalo. Co se ti, počkej, to já ti předuším, co se ti líbí jako tom, jak na tebe vypadá to oblečení? Jako... popiš mi ty pocity, co je to hezký. No prostě, že v tom oblečení, že tak jako hezky vyplňuje, že prostě na tobě je, že ti na tobě sedíš, že ti zvýrazňuje ty křivky, že prostě vidět, že máš jako plný pás, že máš mohutnou hruď, že máš silný jako ruce, široký ramena, že máš velký stehna, velký zadek, že prostě to jako působí, tak jako, pro mě tohle to jako epitom mužství, no, maskulinity. Pro mě celý tenhle ten jako fetiš je hodně jako o té maskulinitě a všechno k tomu, by prostě směřuje k tomu být, jako vypadat jako správný chlap, bych to řekl tak jako hodně. A takže mě přijde prostě velký chlap, je správný, úspěšný chlap. Asi tak má jako vypadat, prostě chlap má být velký, je to taková jako moje mentalita. Ne, to je dobrý, jako, aby jsem to pochopil, aby i posluchači to pochopili, že? Protože mě třeba... Teď jsem malem řekl prostý slovo, to se do podcastu neříká, já si zakládám na to, že já je nepoužívám, když je třeba používá nějaký host. A tak mě třeba štve, když mám pocit, že to trikaj mi krátký, že mi z toho jako kouká břicho a vlastně no, jako by... To je no. To je přesně jako ono, že vlastně mě to jako hrozně jako vadí a přijdu si v tom jako úplně jako, že mi to jako skáka rozčiluje, takže já mám pocit, že jednak teda naše sušička zkracuje trička, to je strašná svinucha. Svinucha není zprosté slovo. A zároveň teda nevím, takže jo, takže já třeba, když mi kouká tričko, jako teda břicho spod trička, jak vlastně jako jsem z toho nešťastný, ale to bych tím zaujal. Ano, jakože mě jako hodně bere to, jako to těsný, no, malý oblečení, jakože já mám fakt jako slabost pro chlapy s břichem, co mají třeba košily a ty knoflíky jsou jako trošku těsnější. Jo, ty knoflíky tak, pláčou. No tak z toho já jsem jako to mě jako... Vzrušený. Ano, mě dostává úplně do varu tady to jako. Fuck, jo. Dobrý. Wow, to je super. Mně se na tom strašně líbí to, že každý musí být něco jiného a dneska už o tom můžeme i mluvit a můžeme si to říct, to je jako bomba. OK, takže kdy jsme skončili v tom příběhu? Takže ty jsi zjistil, že se ti to líbí, máš přes 100 kilo, že ti to vlastně imponuje na tobě i na ostatních a jak jsi to pokračovalo? Tak nějak jsem začal jako aktivně si říkat, jako, že OK, tak prostě budu víc jíst a budu tak nějak se volně přibírat. Jako nechtěl jsem to úplně tlačit, prostě jsou lidi, co se rozhodnou, že za půl roku přiberou 20 kilo a prostě na to maká, jo. To jsem jako měl takovýhle záchvěvě, ale to bylo spíš třeba, že do konce léta si chci zaokrouhlit hmotnost na 120 kilo nebo něco takového. Takovýhle jako nějaký krátkodobý cíl jsem měl, ale jinak jsem tomu spíš nechával jako samovolně, prostě to bejt, jak mi to půjde, jak si bude moje tělo zvykat. A teďka to tak nějak jako pokračuje, no. Občas má člověk vyloženě chuť na to, že prostě jako třeba na jaře často mám chuť, tak prostě mám, jako si říkám, tak teďka by se mi líbilo přibrat dalších 5 kilo. A takhle se jako na tom začnu pracovat, víc jim, víc se tomu nějak jako věnu a ono to postupně jde nahoru. No. Teďka jako s rostoucí váhou už to jako čím dál tím těžší, nebo
prostě už sníst, to jako pomalej, co jako přibírat. To jde pomalej, snad člověk tam musí hrozně moc sníst. Pokud nechce jíst fakt jako ty největší sračky, co se jako dají. Prostě člověk může vypít 2 litry koly a zajíst to tamhle 5 hambáčema a jako nějak to půjde, jo, ale tak já se na to snažím mít trošku nějak zdravějíc, no, relativně zdravý. Okay. Ale prostě jako nějak to rozumně k tomu přistupovat, no. A takže občas to jde samo, prostě třeba když jsou ty zimní období, tak je chladno, člověk má chuť k jídlu, jako je víc zalezlej, moc se nehejbe, tak ta váha jde snadněji. Ale teďka v létě, když prostě člověk plave, chodí na festáky, na dovolených, tak prostě tam ne vždycky to se to úplně daří, no. A tak to nějak samovolně šlo jako nahoru, no. Potom těch 110 padlo taky docela rychle. A pak už to šlo jako pomalejc, no. Pak už to šlo třeba, nevím, jestli jako maximálně 5 kilo za rok, no, ale ani to ne. A byly tam zase jako naopak pády, že člověk třeba chytil covid, nebo prostě měl nějakou nemoc, tak zase zhubnul a to rychle padlo. A takhle to jde jako nahoru dolů, ale ta tendence je jako furt vyšší, no. Já jako mám takový vnitřní cíl, jako že bych chtěl zažít, jaký to je mít 1,5 metra, protože to zní prostě strašně hezky říct, že vážím 1,5 metra. 150 kilo. Ano, už jen to číslo zní jako prostě, no. Jsem měl nejvíc 146. No, to jsi, no. Gratuluju. OK. Wow. No takže tvůj cíl je teda, tak jsme se to, vidíš, mi bereš úplně otázky. Takže jsme se dostali na to, že tvůj cíl je třeba 150 kilo. Jako to prostě... Pak myslíš, že budeš jako spokojený, nebo že z jídlem roste chuť a to je že problém, no. Podem dáme 160. No přesně, tady to je jako problém, že často člověk prostě se tam dostane, je tam pár měsíců a pak si řekne, no tak co třeba, jaký by bylo 160, no. A jako tady pak bojuje trošku nějaký rozum s nějakou chtíčí nebo nějakou vášní prostě proto. A to už je pak individuálně na tom člověku, no. Já to beru tak, že prostě uvidím. 150 si chci zažít ve svém životě, abych viděl, jak to na mě vypadá, abych jako byl, mohl říct, že jsem to zkusil a pak se uvidí, jestli, jak se budu cítit, no. Bude 150 kilo, pak proběhne objednávka profi fotografa ateliér, normálně zdokumentovat, pokořeno, tyjo, to je. Hele, a já to trošku teď ještě stočím jako jinam, jak třeba řešíš jako takovou obyčejnou věc, jako nebo jaký u toho jsou pocity, nebo jak to funguje, s nákupem oblečení, jo? Protože já, když jdu nakupovat oblečení, tak tričko potřebuji 3XL, standardně je všude do 2XL, kalhoty potřebuji 40, takový to číslování na džínech, 40 na 32 a všude mají maximálně 38 na 32, 34. Velmi často se mi to jako děje. Boty potřebuji 47, všude mají do 46. Takže vlastně ty třeba jako já osobně nakupuju jako online, protože tam si dám, že ty 3XL a vypadnou na mě ty trička, vyberu si, přijde mi to v balíku, vyzkouším to, vrátím to. I s botama to takhle praktiku, pře v obuvi skáka, když řeknu 47, tak se na mě paní usměje a řekne tralala, říkám díky. Tak jak třeba, a mě třeba strašně obtěžuje jít kupovat kalhoty, protože vlastně musím to tam najít. Pak jdu do té kabinky, tam než to vyzkouším, jak tam pomalu chcípnu, no, teď zejména v létě, jak je vedro. Spocenej, hotovej, teď mi stejně jako nejsou, protože mi to třeba tahne přes stehna, když už je mi to v pase. Jo, protože mám stehna takový řádný. A teď vlastně jako odcházím jako z toho krámu jako znechucený. Jo, a vlastně odcházím jako s pocitem, no vidíš to, kdyby si jako zhubnul, tak si koupíš ty 38, tak jako tady 90% těch lidí, co sem přišli do toho krámu a budeš mít jako klid a považuji to jako za nějaký svůj jako mínus, neúspěch, něco negativního. A jako za jednu z dalších motivací, mě teda vydrží vždycky jenom, než odejdu z toho nákupáku, s motivací jako zhubnout, protože přece by to bylo strašně super jako v oblíkat si tu standardní velikost. Jo. A teď vlastně, když se vžiju jako do té tvý situace, hurá, jako nabral jsem ještě větší, no a na 130 kilo nevím, jestli se vejdeš do 2XL, typu si, že to tričko nebude 2XL, a vlastně teda jako, takže ty si jakoby zkomplikuješ život, jako co se týče třeba nakupování toho oblečení a nevadí ti to, nebo jak to jako vnímáš? Ale jako na jednu stranu sdílím to tvoje znechucení, protože jako taky nesnáším nakupování, vždycky v těch kabinkách se spotím, je to v oporu, furt tam něco zkoušet. No. Ale na druhou stranu je to jakoby další milník, další jako úspěch, jakože mám o x víc v tom svém tričku, jakože prostě jsem vyrostl o to. Tak už si jako můžu koupit 3XL, který mi pne. Jo, a je to jako na jednu stranu to úspěch, no, ale ta praktická stránka často v ten moment převažuje. Jo. Takže, no ale jako nakupuji ještě v kamenných obchodech, jakože v CAčku má ještě velké věci, tam, no. Tam chodím pro ty džíny, no. Tam chodím taky pro kalhoty, no. A pak jako ještě tady to Peek & Cloppenberg má, to je nějaká německá značka, oni mají velké věci, no. Ale už taky bohužel jsem se musel schýlit k tomu online nakupování a to mě jako nebaví, no. Ale
Jako není to praktický, no, nemáš takový výběr a je to někdy dražší. Prostě oblek jsem si musel nechat upravovat na míru, protože prostě už nejsem konfekční velikost. Mm-hmm. Ale jako stojí to za to furt, no. Jo, jo. Jako... Je to tam furt jako, že vlastně jako z druhé strany ta spokojenost, no tak jako já nemůžu přeci nějaký jako... malej konfekční, já si nechám ušít jako na pořádný tělo pořádný oblek. No, v podstatě jako tak? Jo, no. Jo? Prostě furt tam to převažuje ten, jako ten pozitivní pocit z toho, no. Aha, takže... Aha. Jako někdo tohle to úplně oslavuje, tak já až tohle to až tak jako neprožívám, aha, ale aha. Jsou lidi, kteří to jako fakt jako berou jako slavnost, že vyrostem z 3XL, musím jít na další velikost, nebo už nemůžu nakupovat v kamenných obchodech, už můžu nakupovat jenom online. A je to prostě jako milník, další úspěch, kdy prostě jako je. Rostou do toho, do té správné velikosti. No. Do krásy. Do krásy. Bomba. OK, takže ty seš, když bych to teda ještě jednou jako zařadil trošičku, tak ty se považuješ teda jak za toho feedera, že bys rád někoho, nebo bavil tě a baví tě asi furt teda někomu pomoct jako nabrat? No, tak tady bych to možná trošku upřesnil, jakože no, je to samotné vykromování, no. Mě to až tolik nebere, mm-hmm. Mě to až tolik jako nebaví, já jsem to zkoušel několikrát na ostatní krmit i nechat sám sebe krmit i vzájemně se krmit. A jako je to jako fajn, je to jako... Dobrý to jako třeba jako po té večeři do sebe třeba nacpat nějaký desert navzájem, tak jako jo, ale nejsem ten typ, který by prostě z toho byl úplně hotový. Počkej, nacpat desert navzájem, počkej nám to, pojďme. To si podle mě asi většina lidí vůbec neumí představit. Takže jasný. Sníte večeři. Tak jak bych, tak romantický večer dle gainingu, jak to jako vypadá. Jo, myslím. Jo, pojďme, ano. Si třeba sejdeme s nějakým chlapem, jdeme do nějaké restaurace, tam si dáme velkou večeři, k tomu nějaký pivo nebo něco a jakože být schodů prostě, nebo třeba all you can eat, klasika je all you can eat, že jdeme na sushi, nebo jdeme prostě na nějaký jiný all you can eat, který nabízí třeba Indie, máka italská, tam se napráskáme, toho normálně kecáme, povídáme si jako regulární lidi a pak jdem domů a trošku nám jako v tím vytráví, takže jako je trošku místo a takže pak už si můžeme na nějaký desert, no a občas to jsou normální zákusky jako dort a třeba jeden z nich sám a pak ten druhý, s tím druhým ti pomůže tvůj partner, takže mm-hmm. Vezme lžičku, nakrájí ti ho a krmí ti ho, že otevřeš pusu, on ti do ní dá lžičku. Takže nemá jako se krmí malý děti. To trošku rozbíjí jako... tu romantiku, ale... Promiň, to jsem si neuvědomil teď jako vlastně, ale jakože vlastně tak, že skáká na nožičku a za tatínka... Třeba, to, no, spíš u toho, jako, že hladí to bříško a říká ti, jako, jak ti to jde, jak hezky přibíráš, jak ti to sluší ty kila, nebo... jak, ti, wow. jak bylo vidět, že ti třeba těsná ta košile, nebo že zadek ti má úplně naplňuje ty džíny. Mm-hmm. A takhle třeba nějak slovně tě motivuje, u toho tě může třeba jako fyzicky hladit to břicho, mm-hmm. A nebo jiný partie a takhle do tebe nacpe třeba další dva zákusky. To je jedna věc, co se jedině můžeš třeba nacpat, mm-hmm. Jo. Ale potom mm-hmm. jsou i zábavnější metody, třeba že vezmeš šlehačku a prostě mu ji nastříkáš do pusy. Mm-hmm. Nebo si tu šlehačku třeba nastříkáš ty na svoje tělo a on z tebe slíže. A nebo úplně už jako nejpokročilejší metoda, bych řekl, jsou nějaké jako shakey, že vlastně rozmixuješ nějaký třeba mlíko, banán, rašidový máslo, uděláš to takový takový shake a pomocí trichtýře ho do toho druhého naliješ. A... Ano. To už... Wow. Ještě to můžeš jako dál opepřit tím, že ho třeba svážeš, aby on jako prostě tam byla jako úplná jako kontrola nad tím, kolik on toho sní. To už trošku zabíháme do nějaký jakoby... Hodně vyhraněný třeba. Vyhraněný, jako trošku pokročilejších jako hrátek, ale můžeš ho třeba svázat, namíchat takhle ten shake a on to může jenom polikat, no. Dokud ti neřekneš stop. Nebo jako on může mít nějaký třeba jako... znamení, kterým to zastaví, ale prostě může ti dát třeba tu kontrolu. Že se pozvrací. No, to ideálním případě ne, ale může prostě mm-hmm. ti jakoby říct, mm-hmm. že ty mi řekneš, že mám dost, no. Mm-hmm. Takhle do něj můžeš nalít ten shake, nebo klidně zmrzlinu, třeba zmrzlinu roztopíš v mikrovonce mm-hmm. a pak ji do něj takhle naléješ, no. Mm-hmm. Pak jako, ano, pak když se takhle najíte, tak si můžete dál jako pokračovat, anebo se prostě jenom pomazlím a mm-hmm. je to různý jak s kým, no. Mm-hmm. Takže takhle. Mm-hmm. Tak jako snažím představit. No protože třeba jako čistě praktická věc, jo. Jako když budu hladovej, tak mě jako sex úplně moc jako nebaví, protože jsem hladovej. Z druhé strany, když budu přejedenej,
tak mi teda taky sex jako nebaví, poněvadž jako po nějaký jako vydatný večeři. Jak se pouště do tady těch věcí, jako je pro mě, nevím, asi mi to vlastně jako by nepříjemný, jako po té fyzické stránce, že mi těžko, tak ještě tam jako něco vyvádět. Tak jenom jako jsem se jako zasnil, proto tady tak jako tupě koukal na ten mikrofon. No, tohleto... Ale jsem se jako představil, že takhle jako do sebe narvete, to do sebe narvete třeba 4 ty dorty, nebo jako tak to je, dorty, záleží, nebo no. Jako záleží. Jak je velký, jaký má hlad, no. Když to máš nějakého 2metrákového pašíka, tak ten to vlastně jako hodně, že jo, ale když máš nějakého 80-kilového začátečníka, tak ten... Tak to bude špička, ale skonka. To bude, no, tak jakože jako různý, no. Jo. Ale jako, a jak jsi říkal o tom být plný a no. Chuť na sex, jo, tak to je zajímavý, že to mám jako přesně naopak. Já čím jsem plnější, tím jsem často nadrženější. Že já už tam prostě jako spojený ten pocit plného břicha a dobrýho jídla, tak jako mě to... Už pro mě taková předehra v podstatě, skoro by se dalo říct. A naopak, když jsem třeba ráno probudím a mám hlad hrozný a někdo by chtěl se mnou něco dělat, tak já prostě ani za boha, prostě jako nejdřív, ať se najím. Jo, už tam tak jako nějak zafixovaný v tom hlavě, že to je jako propojení, prostě jídlo, sex, nějak jdou spolu. Takže jako já na prázdný žaludek se mnou prostě nic jako nebude. No. Takže předehra s tebou, předehra začíná v Mekáči. Někde ano. Wow. To je hustý, to je jako výborný. No, OK. No, takže to byl jako jeden aspekt toho krmení, jak to může jako vypadat, jo, ale to byl, jíme tomu, jako večer takový jako aktivní, jo, ale když spolu ty lidi třeba žijou nebo mají nějaký dlouhodobý vztah, tak to krmení není takhle jako intenzivní. Může to být spíš takový, že třeba ti přibalí svačinu do práce. Nebo když jste spolu doma, tak on ti udělá popcorn nebo sněhou televize, co zobat. Nebo prostě upeče, uvaří. To vaření jako je strašně častý, když prostě vaříš, tak můžeš ovlivnit, jak moc tučný nebo kalorický to jídlo bude. Takže on ti něco, to, že mu něco uvaříš a takhle si jako navzájem nějak lehce podporujete v tom přibírání. Jako podstrujete, jakože. Ano, to je jako klasika, ano, že se jako podstruješ. Tak jako ideál, že prostě sedíte u televize a něčím kromká. Kolik si dáš tisíčkový pět? Tak sedm. Tak preventivně mu tam dáš jeden víc, přesně tak. To dělají babičky vždycky. No. Že jo, takže vlastně babičky jsou takový feederky. Trošku jo, no. Že jo, tam člověk řekl, že chce 4 knedlíky, stejně dostal jich 5, když řekl, že chce 3, tak stejně jich dostalo 5. Takže zdravím tak všechny babičky, no. Feederky. Takže to je teda vlastně jakoby to nějaký jako vykrmování nebo krmení v rámci jako i nějaký jako sexuální interakce nebo nějakých jako ty jsi to nazval romantickým večerem a pak teda vlastně když spolu žijou, tak je to nějaký jako systematický a tam jako toho člověka třeba vzrušuje to, že ten druhej teda je těžší a těžší nebo jaký tam můžou být motivy. Jo, neříkám, chápu. Že už to třeba nemusí být jakoby tvůj případ, ale spíš klidně jako obecně, nebo možná, že jo, nebo ne, možná určitě kolem sebe máš lidi z téhle komunity, nebo ty, kteří vyznávají podobné věci, tak jaký jsou třeba jejich motivace, aby jsme jako dokázali nahlídnout do té problematiky ještě z jiných pohledů, ne třeba jenom z toho tvýho? Hele, někomu se líbí prostě ty všechny znaky toho přibírání, toho růstu, když má jen kulatější břicho, když má prostě povislý prsa, když má strie, se mu začnou dělat, když má prostě celulitidu, když prostě vidí, jak to oblečení moje těsní, že třeba před 2 měsícema mu to domácí tričko ještě bylo v pohodě a teďka už mu z něj leze kus břicha, tak to je prostě jako pro ně taky super motivace. Pro někoho jiného třeba, i to, že ten druhej třeba už není tak jako fyzicky zdatný, že třeba prostě, když vychází do toho 4. patra, takže se zadejchá víc. Jsou tam i tyhle ty aspekty, jo. Někoho, a pak třeba ty krmený, tak těm se líbí, že jako ten druhej jakoby má nad ním nějakou tu, neřekl bych úplně kontrolu, no, ale prostě jako, že trošku mu dává jako tu moc rozhodnout, kolik toho sní, kolik toho do sebe nacpe. A je tam jako dokáže tam být tady ta dynamika nějaký tý dominance, submisivity, to tam často figuruje, tam taky bývá. Ne vždycky, ale jako se to u nás vyskytuje v té komunitě. A všechny tady ty jako malé věci, co třeba tebe otravují, když přibereš, tak jako pro ostatní to může být něco, co je jakoby další skládanka té pucle, která ho prostě jako bere. Že prostě to jako do sebe... Takže jsem zadechaný už zabere. Ve druhém, ne až ve třetím patře, když jdu pěš. Takovýhle, no. Jsou tam i lidi, kteří prostě se nejbí jakože už třeba jako neuběhnou tolik, jako uběhli, no, vlastně ta fyzická zdatnost tam třeba zmizí. Mm-hmm. To se jim taky líbí, jo. Jako já to beru hodně z těch pozitivních, já to beru jako nějakou věc z té maskulinity, úspěchu a tady těch všech věcí, ale jsou i lidi, kteří to berou jako víc jako submisivně, nebo prostě jako by víc ty negativní věci. Mm-hmm. Že se líbí tady ty známky toho
chátrajícího zdraví nebo prostě jako ubývajících fyzických schopností. Mm-hmm. A třeba čím jsou jako přibírají, čím jsou těžší, tak tím jsou víc submisivnější a třeba chtějí být pro toho svého krmiče jako jeho prasátko nebo prostě jako pašík, když ho on si vykrmuje. Mm-hmm. A jako nechají ho dělat se sebou. Co se mu zlíbí. Jo. A to myslíš, že může být třeba jako nějaký jako láskyplnej, romantický, nebo vztah, nebo jako nějaký jako vztah jako běžný, jako že vlastně to, jo, protože na mě, nebo co mě tam napadne, samozřejmě to, že to jde trošičku jako proti sobě, jo, když budu mít, mám partnera, klidně to vezmu na mém příkladu, mám Tomáše, mám ho rád, a samozřejmě se snažím jakoby dělat, nebo mám jakoby péči o to, aby mu se dobře dařilo, aby byl zdravý, aby jako měl jako zdravotně třeba jako v pořádku, aby mi dlouho vydržel, že jo, třeba, nebo jak to říct. A tady vlastně jakoby, když bych byl ten, který někoho jako vykrmuje a vzrušovalo mě třeba to, že ho jako krmím, že on jako roste, že je jako větší a ty si nazval třeba si řekl obrat chátrající zdraví a to mě jako vzrušovalo, tak z druhé strany vlastně nevylučuje se to s tím jakoby nějakým jako, já nevím, jak to popsat, běžným vztahem nebo emočním vztahem, romantickým vztahem, láskyplným vztahem, dejte si tam, co chcete, ale je asi jo, rozumím, mi rozumíš, kam jako mířit, jestli třeba to není v rozporu, jestli to dokáže jako koexistovat nějak společně. No, tohle to je jako těžký, no, je to o komunikaci, no, oba to jsou dospělí lidi, prostě když to se souhlasem a navzájem se jako oba vědí, co chtějí a oba vědí, do toho jdou. Tak je to jako prostě na nich, no. Ale jako mají tam tady to nějaký morální jako hledisko, kdy prostě jako co je teda jako správně, no. Nebo jako jak, kam, kde je ta hranice, jako kam to vzít. A to je každý individuálně, jak se to stanoví, no. Někdo to má jenom čistě v sféře té fantazie, že prostě si na to třeba jako jenom hrajou, a nebo to dělají jako do minimálních jako limitů. Jako vykrmuju tě, ale vlastně nechcem, aby si přibral. Vykrmuju tě, ale přibral si 5 kg a stačí nám to. Jo, to jako takovýhle lidi taky jsou. Jo. A nebo prostě třeba se tak nacpe a překvět nacpaný, tak se mu setvat, tak se mu třeba hůř dýchá, jako když se člověk přežere, tak to zná. Uh-huh. A tak jako to třeba stačí jako k naplnění tady té fantazie. Jo. A jsou prostě různý lidi, různý chutě, různě to tak jako zatáhnou až tak daleko. No. Jako, jestli tam třeba nedochází, jako, já bych řekl, až jako k objektivizaci toho třeba vykrmovaného, jo, jestli vlastně, jo. Jako, jo, jestli, možná to přeháním, jo, možná jo. Jsem to hodil jako daleko, jo, ne, ale jestli vlastně jako furt, jako, pátram potom, nebo přemýšlím nad tím, jestli ten, co ho vykrmuje, k němu jako chová nějaký ty, jako, city a nějaký racionální jako přístup, anebo vlastně jako ne, to je moje prase, to já vykrmím, no tak ono nevydrží, najdu jiný, nebo jo, teď jsem to jako dal úplně jako na plochu, jo, ale hele, ta objektivizace tam je hodně a co je zajímavý, tak některým se to líbí, jako některý to vyhledávají. Některý prostě jako některý ty krmiči nebo ty krmení? Ty krmení, některý prostě chtějí být ten objekt vykrmený, který zařve, protože už to skáka nedá. No, tak jako takhle asi to extrému ne, ale třeba jako chtějí, aby si přímo objektivizoval třeba to jejich velký břicho. Aha. Prostě jim se líbí, že ty jsi celý pav toho jejich břicha a nedokážeš z něj odpoutat ty oči. Aha. A jenom jakoby se fixuješ na tu jednu jeho třeba část nebo aspekt. A oni to berou jako že dobrý, jakože jako mám to velký břicho a tady ty lidi, co mají ten fetiš, tak je to úplně bere. Jo. Takže jsem to jakoby, jsem fakt velký. A jako okay. Některým, jako neříkám, že všem, ale některým se to jako líbí. Jo. Ale samozřejmě tady ta objektivizace tam probíhá i v tom negativním slova smyslu, že často tam ten člověk prostě vůbec neexistuje a beru jenom ty jeho špeky a já se na těma špekama udělám a co ostatní jeho, to mě nezajímá. Takže jako nějaké emoce občas to tam, zvlášť na internetu, prostě tady ty interakce jsou častý, že prostě lidi jsou schovaný někde anonymně, tak prostě se na tomu vyhonějí a pochválí ti, že máš dobrý prsle nebo něco a prostě nezájem, jak se cítíš, jo, jak ti je, co ti... Jo, nezajímá, že jako by to jako zajímá, že jenom jako ten zajímá, předmět toho vzrušení. No, to tam jako bohužel tady ty věci se asi dějou často a jako ano, je to tam, no, ale tak předpokládám, že když už ty lidi jsou ve vztahu, tak snad mají zdravý vztahy, no. Ale neříkám, že se to neděje. Může tam být tenhle problém. Neříkám, že to neexistuje. Jak to třeba vidíš, to už se dostáváme teda k té zdravotní otázce, jak to třeba jako vnímáš ty vlastně, jakoby to svý nabírání versus třeba tvoje zdraví, jestli vlastně jako, jak na to pohlížíš, jako jaký s tím máš spojený pocity? Hele, tam nějaký přístup asi práce s rizikem, no.
Prostě bereš si to tak, že já to beru tak, že jako jsou dvě věci, fyzický zdraví a mentální zdraví. Mm-hmm. A já když si představím, jako, že bych mohl být jako fyzicky fit a žít třeba do 80, ale být celý život jako nespokojený, mrzutý, že prostě vážím 70 kilo, připadám si jako úplný nýma, nelíbím se sám sobě, mám nulový sebevědomí. Oproti tomu, že budu mít třeba krásný život, nevím, o 5 let, o 10 let, ale za to ten život bude plný, budu spokojený, budu prostě šťastný. Mm-hmm. Tak jako mi to za to stojí, no. Ale to říkám teďka, teďka jsem mladý, mám 28 a jako moc neřeším nějaký jako zatím dlouhodobý komplikace. Možná se mi to změní, až budu třeba těch 40, tak třeba zubnu na těch 100 kilo. Ale prostě jako tady ten přístup, jako, v celém, jako celý svůj život řešíš nějaký riziko, třeba řízení auta je prostě mega nebezpečný. Ale všechno, víš, co lidi kouří, vypijou alkohol a všechno tady to, takže prostě musíš tam vybrat nějaký to svoje, co ti za to stojí, co ti to dá. A kam jako, jaký ti to dá, jako ti dá rozkoš, no. Je pravda, že když ty teda, to si mě teď jako vnuknul úplně zajímavou myšlenku, že když, nebo já osobně se domnívám, neříkám, že tak já se domnívám, že když si tam postavíš vysekanýho jako sportovce, jakoby od pohledu jako zdravýho člověka, který sice bude mít jako v jedné ruce cigáro a v druhé ruce drink, tak vlastně jako si myslím, že to možná jako tou většinou společnosti bude vnímaný jako, že tak jako to není úplně problém. Když tam postavíš třeba jako mě, jako obézního, tak vlastně řeknu, že ten takový nezdravý, tyjo, to jeho zdraví, to není jako moc to a možná, že to vlastně není až tak jako to riziko, hele, možná je srovnatelný. Jakoby, jo, no. Jo, že tady to mě vlastně nikdy úplně tolik jako nenapadlo tenhle ten pohled na tu věc. Takže ty k tomu přistupuješ jako k určitý druh rizika. Takže někdo skáká jako pije alkohol, kouří nebo dělá nějaký jiný věci, které jsou zdraví, ne úplně prospěšný. A ty teda jakoby bereš to tak, že vlastně třeba to tvý jako nabírání je věc, která není sice zdraví úplně prospěšná, ale dává ti jiný benefit, já si ochoten to jakoby podstoupit. Jako tak, no vlastně víc co nekouřím, nepiju, jako neberu drogy, ale prostě zase jako hodně jim, no a jsem jako těžší, no. Ale jako obecně, jak jsi říkal, tak prostě to stigma v té společnosti, že zdraví rovná se vzhled, to tam prostě je, to tam vždycky bude. To je bohužel v té odborné společnosti, odborným prostředí se to pohybuje. A často to prostě nepoznáš podle toho, že tamhle ten týpek může být vyrýsovaný, může být furt ve fitku, ale neví, že doma bere steroidy a že prostě jede v nějakých jiných zakázaných látkách. Tak to prostě nepoznáš na první pohled, no. Takže jako, ale nepopírám, že prostě mít vyšší hmotnost je jako rizikový faktor a prostě ty klouby, ten pohybový systém to odnese, ať se děje, co se děje. No. Ale jako samozřejmě dá se to nějak minimalizovat, dá se prostě dělat nějaké preventivní věci, aby to tělo to nějak zvládlo, dají se prostě jíst relativně lepší věci, můžeš prostě si hlídat ten zdravotní stav, brzko zasáhnout, dělat nějaké preventivní opatření, jo. Ale jako no takový ty klasické věci tam jsou, no, cukrovka, tlak, cholesterol, tady ty standardní věci, to můžeš hlídat, s tím můžeš nějak jako pracovat, jo. To se dá nějak zabránit. To možná, že třeba to je pak něco, co jako by to potom člověku změní, malinko ten náhled, že třeba tak jo. Až mě dostihne vysoký tlak, tak hold teda jako, než na něj brát prášky, tak třeba trochu zhubnu. To je častý. Nevím, jestli tak může jako fungovat. Může to je častý. Jako, hele, to je strašně, jako já znám několik lidí, kteří prostě takhle fungovali, že přibírali, pak zjistili vysoký tlak a útrum, no, zhubli. Já to mám naopak tak, že jako já mám třeba jako cholesterol vyšší, takže já se léčím s tím. Já beru ty prášky na cholesterol každý den. A zase pro mě to je ten riziko benefit, jo. Vlastně to riziko těch antilipidemik, těch léků, co snižují cholesterol, je tak mizivý. A ta účinnost tak vysoká, že prostě mi to stojí za to si dát denně jeden prášek, který má prostě mizivý riziko nějakých dlouhodobých účinků nebo čehokoliv. Za to, že prostě budu zdravý a můžu si udržet to tělo, které chci, no. A můžeš jakoby jíst. Okay, a můžu jakoby jíst, okay. No. Takže, a to je zase individuální, prostě někdo jde přes mrtvoly, prostě bere všechno, co jde, ale jenom chce být větší a větší. A tam tady to je hrozně individuální, no. Každý to má nastavení jinak, každý to vidí jinak a nedá se to nějak jako globalizovat, no. A ještě, kdybychom trošičku se posunuli, jak třeba vnímá jakoby tvý okolí, nebo s jakýma se setkáváš reakcema, když třeba se vlastně dojde na to, že se ti třeba líbí jakoby ty velký, já řeknu tlustý, nemyslím to hanlivě, ale jako tlustý chlapy, nebo já nevím, jestli se ti víc líbí tučný, nebo víc valnatý, nebo co já vím, že jo, ale jako ty veliký, jo, jak jsi to popisal, jestli třeba jako, jak na to reaguje jako tvý okolí, jak na to reaguje třeba, nevím, ať už rodina, nebo třeba kolegové, nebo kamarádi, nebo pokud to tady nejsou taky všechno fídeři, gajneři a fídy a podobně. Ale tohle to bylo trošku takový druhý coming out. Bych řekl, že
možná i těžší, než jako říct, že jsem gay pro mě. Jakože v dnešní době už říct, že jsem teplej, tak jako no, ok, už to prostě na to jsou nějak lidi zvyklí. Jsem tady v Praze, tady to je každému šumák. Ale jakoby říct tím, že hele, mě se jako líbí velký chlapi s velkým břichem, tak oni na to kouká, jakože co? Jakože co se ti na nich líbí? Proč se ti to líbí? Jako, nechápu, nikdo nemá prostě, nikdo se dokáže představit, že by to pro někoho mohlo být sexy. Takže jako s tím jsem asi bojoval víc než s tím coming outem jako regulérním, bych řekl. A jako ve výsledku je to těm lidem jedno. No. Takže prostě nějak, někdo na to zapomene, někdo říká, hm, tak jo. A obecně, jak jsou lidi starší, tak nějak jsou často víc tolerantnější, nebo aspoň v tom to okolí, kde já se pohybuju. A takže přátelé, ty to spíš tak zajímá jako z takového bizárního hlediska, jakože to by si být tlustý chlapi a proč, nebo na co ti na tom líbí. A trošku je to jako zajímá, že oni jsou třeba taky přítelé, tak jako, aby si trošku zvedli sebevědomí. Tak dobrý to je. Když jsem si jako našel prvního přítele a on jako byl takový velký medvěd, tak tomu to bylo jako, ten to jako moc nechápal, ale taky vlastně jako pak se na to zvyknul a byl vlastně jako rád, že to jeho tělo se mi líbí a přidalo mu to jako na sebevědomí. A nejtěžší nebo jako největší problémy pro mě byl asi jako s rodinou. Protože prostě jsem jako mám rodinu rád, jsme hodně blízký a jako by ten jejich názor, tam to mi hodně záleží, no. Takže jako tam to byl vlastně největší boj, no, prostě nějak jako to. Ty toho vybrusli, jako. No, my slušní, naše rodina slušně jako hubený, nebo aspoň tak jako nějak přiměřeně, nikdo tam není vyloženě tlustý, já jsem největší. Takže celý to bylo jako, jako pro mě těžší, no. Takže jako to, no. Ale teďka v téhle době už jako se posledních pár let už mi to jako úplně šumá, když někoho potkám novýho, ať už to je v práci, nebo nový známý, nebo nový kámoš, tak prostě no, já jsem teplej, dáme ten třeba medvěd se mi líbí a už mi to jako nějak jedno. Už vlastně ty cizí lidi, mi to, jako, u nich mi to vadí míň, než u těch bližních, jako ty třeba ty kámoši ze základky, nebo ta rodina, tady ty lidi, s kterými mám jako dlouhodobý vztah, tak tam mi to pro ně bylo těžší, no. No, ale tak jako no, nějak to jde, no. Jak třeba je velká, jako by ta. Ono se furt dneska používá slovo komunita, ale jak velká je ta skupina třeba tady vás jako v Praze, znáte se jako navzájem, asi vás spojují podobné věci, takže si předpokládám, že se jako budete znát, tak je jako vlastně hodně lidí, který jakoby holdují tady těm věcem, jakože feedery, feedneři. No, jako za mě, podle mě moc ne, podle mě tady v tom Česku to ještě není tak jako tak čas, není to tak jasně jako známý. Mně se často stane třeba na Grindru, že někoho tam jako potkám, řeknu mu, co se mi líbí a řeknu mu tady ty pojmy a on to třeba vůbec nezná, ale vlastně uvědomí si, že mu to líbí taky, ale nikdy o tom neslyšel, nikdy jako netušil, že existuje něco jako vykrmování nebo že jako může být nějaká seznamka na to, nebo prostě takovýhle věci ho v životě nenapadly. Takže ty lidi tady třeba jsou, ale nevědí o té komunitě nebo o těch lidech, že jako mají nějaké společné místo. Tady v Praze jako nějaký lidi jsou, s kterými se občas vídám a jde to tady někoho najít. Ale jsou to spíš, bych řekl, jako mladší ročníky. No. U těch starších ročníků, ty se často jako třeba jsou ochotný sejít, ale spíš tak někde jako v soukromě, jakože třeba u nich na bytě. Online třeba nemají jako ani fotku obličeje, nebo jsou tam prostě tak nějak jako napůl skrytě. A takže s těma prostě jako, že by jsme udělali nějaké jako hromadné shromáždění vícero lidí, tak o to by třeba zájem neměli. Jo. S těma, čím jsou lidi mladší, tak tím jsou jako tomu otevřenější a s těma to nějak jde. Jako no. A to no. Si vyměňujete třeba i nějaké jako zkušenosti, jako, ať už třeba, já nevím, jako z těch zdravotních, jakoby, z toho zdravotního pohledu. Jo, to s tím, za mě to s tím jako dost souvisí, že jo? Tak samozřejmě ono vždycky, ať už je ta skupina, ať ty lidi baví různé věci, třeba i v nějaké jako sexuální sféře, různé praktiky, nebo sami tak si vždycky sdílej vlastně jakoby nějaký ty. Takže i tady to tak jako funguje, jako výborně se přibírá po tomhle, nebo bacha na tohle, to jako není úplně jako dobrý, nebo ty prášky na cholesterol, to ti napíšete na té, nebo řeš to takhle. Jo, takže jenom si představuji jako prakticky. Jak to? Jo, docela si to vystihnu. Jakože, máme vlastně nějakou seznamku lomeno fórum, jmenuje se to Gromr, kdyby měl jako zájemci. Tak to jako existuje a tam lidi často mají takovýhle dotazy, jakože třeba neznáte nějakého doktora, který by nebyl úplně šílený vůči obezním lidem, který by jako by mohl chodit nějaký rozumný praktik, který bych jako mi rozuměl, kdybych mu vysvětlil svoji situaci. Praktik feeder asi. Nebo, jako i třeba to trošku zlehčil, ale ale jo, ale ok, to myslím, že bych měl docela narvanou ordinaci teda.
Museli no, jako... zesílit podlahu malinko, aby... Speciální židle upravit, ano. Židle, židle. No to je ale taky mimo jiné věc, že jo. No. Teď třeba jako, já si pamatuju, já jsem měl jedny kamarády, oni měli takový designový židle skvělý a vlastně měli ty nohy jenom jako vepředu a bylo to takový, jak to říct, takový jako C-čko otočený. A když se nic, tak ona se tak jako houpala a vlastně, když jsem měl přijít já, tak mi vždycky dávali židly se čtyřma nohama, protože ty židle byly asi jenom jako pro nějaký fit and slim, nebo jak to říct. Takže to s tím taky jako musíte se vlastně no, setkávat. No jasný, tady ta realita je na jednu stranu zrušující, na jednu stranu zase jako jo, rozbil jsem židli, jsem tlustý. Wow, dobrý, úspěch. Na druhou stranu, čumí na mě celá restaurace, je to trošku trapný. Ok, takže... mi nadáš ne, protože se mohl zranit a jako, nikde neměl napsáno, že je to jenom pro fit and slim. No, jako jo, no. Ale jo, člověk to jako musí řešit, jako já už se taky trošku jako hlídám, když se tam na židli, jestli to není nějaká tohle designová. Yeah. Tenká srajda, na která by se jako rozpadla, takže... Takhle kupoval lehátko v obej a, já jsem vlastně tři rozlech a pak jsem to zhodnotil, že si tam lehátko na opalování nekoupil. Ještě se mnou tenkrát byla Pája, moje bývalá žena, tam cedila mezi zubí, říkám, zvedni se a odcházíme, protože vlastně, když jsem si lehl, na první lehátko bylo takový to zhoupávací, já jsem se jako zhoupnul a nohy mi zůstaly dole a ten zbytek si jako lehnul. Další lehátko tomu se rozjeli nohy a třetí už nevím, co se stalo, no skáka jsme lehátko neměli. Takže... No, to je ta praktická stránka věci, no, jako další věc je lítání, no, že v letadle ty sedačky, jak jsou titěrní pro normálního člověka, znám, no. Tak prostě pro chlapa je to jako, no, je to výzva, no. Je to super, já vlastně, když jdu do toho letadla, že jo, tak vlastně jako ty mý pocity jsou, že si za to můžu znát, protože se vlastně nejsem schopný jako zhubnout a tím pádem sám jako nevejdu. A teď... v tobě ty pocity musí být trošku jako jiný, ne? Já jsem konečně pěkný chlap a tady jako nepochopili ty aerolinky, že jako lítají taky normální chlapy. A ne jenom ty hubený, nebo jak to říct. Jako jo, no. Je to tak teda. Na jednu stranu je tam nějaká jako pyšnost, nebo jako, že já jsem ten velký chlap, tak udělejte místo pro mě, jako já prostě jsem pořádnej kus, jo. No. Ale jako ta realita jako je občas trošku nepraktická, no. Mm. Ale... Já jsem zatím ještě v pohodě, jo, ale nejsem tak velký. Mm-hmm. Ale jakože já mám takový široký ramena, takže to se nějak člověk jako vytočí, jo, ale... Pak jsou lidi, co musí třeba chodit do první třídy nebo skupovat dvě sedadla. No prostě to souvisí s tím životním stylem, no. Okay. Když by se chtěli posluchači dozvědět víc, ty jsi zmínil k aplikaci nebo nějaký portál Grommr? Ano, to je jednak webová stránka, jednak je to apka na mobil, grommr.com s dvěma m. Mm-hmm. A to vzniklo to slovo jako spojení slova growth, jako růst a komunita, growth and community, Grommr. Okay. Zároveň to zní tak jako random slovo, který prostě lidi nepoznají, se to budeš bavit třeba v práci, že jsi na Grommru, tak jako nikomu nedojde o co go. Teď už to všichni budou vědět, co si to poslechli, takže my to tady provařili. Ano, takže to je asi jako nejvíc úspěšná aktuálně věc, kde jako člověk může najít lidi i v té České republice, i mezinárodně. Uh-huh. Bohužel tady jako u nás jsem říkal, to není až tak strašně aktivní. Je to dále lepší než na východ od nás, ale furt prostě Británie, Německo, Francie, USA, tam to jako žije ještě o level výš. No. Českýho nic není. Kdysi bývaly nějaký stránky, to už zaniklo. A takže tady to je jako nejlepší šance. No. Uh-huh. Ty gainsři jsou tak rozprostřený i všude. Oni jsou na Instagramu, jsou na Twitteru, jsou na Tumblru, takže ono, když se tam člověk hodí hashtag gainer, nebo belly, nebo Grommr, tak tam jako najde ty správné osoby. Jo. Okay. Ale není na to jako dedikovaná prostě takhle stránka. No. Takže tam se nechá a nechají se tam jako zjistit i nějaký jako ty třeba zdravotní informace nebo to, na co si jako dát pozor nebo něco takového, jako jak na to, jak to třeba dělat jako trochu jako jo, bezpečně. Jo. To bych jako třeba se mě líbilo, když už jako teda se vyžrá, tak jako ne úplně blbě. To tam jako úplně ne, není. Ne. Jakože jsou lidi, nebo na tom Grommru, který jako mají třeba profil a tam mají tady ty informace jako napsané, třeba tipy nebo pomoc, ale jakože by to bylo někde uceleně napsané, že by člověk jako rozkliknul, tak to úplně jako neexistuje. No. Jakože hele, takhle, no, člověk, když si chce, tak si prostě může jít do Google jakoby ty rady, co používají ty lidi, co chodí do gymu a jedou třeba objem, tak ono se to vztahuje i na nás. Prostě jakože když si najde člověk, jak má jet objem správně, tak tam mu popíšou, že má prostě jíst víc kalorií, má mít tady to složení stravy. A když to člověk bude dodržovat, tak jako poroste. Záleží jako, jak moc to bude usvalit, jak moc to bude tuk, ale nějaký tady ten přístup se jako dá na to aplikovat, jo. Uh-huh. A nebo, no,
No, to je asi nejlepší typ. A řeší se to teda hodně, jestli ten člověk nabírá jako svaly nebo tuk. Je to jako rozdíl pro ty feedery, jako co se jim, nebo pro ty, co to pozorou tady, že máme encourager and admirer, že jako třeba jako je ten moc svalnatý, já radši ty tučnější, nebo ten je moc tučný, já radši ty svalnatější. Ty si to děláš srandu, ale lidi nedělám, jsou... Nedělám, jenom jako mě to nejde z huby, že to tak řeknu. Je to v té češtině, tak jako na to jsem zvyklý, prostě mluvit česky o těch věcech, ale oni jsou lidi i různě jako tlustý, jakože i ten tuk se může jinak ukládat, jsou jako možná znáš taky ty jiný typy tuku, jako viscerální, subkutální, tak to pak i jinak jako vypadá na tom člověku a ty lidi mají pak jiný tělesní proporce. A jsou jako by lidi, kteří preferují takový, bych řekl, jako rozteklý lidi, že mají prostě tak jako takový ty povislý tuky. Mm-hmm. A naopak jsou lidi, jako já, kteří mají lidi tak, radši takový pevnější břicha, jako pivní pupky by se dalo říct. Mm-hmm. Že taková jako koule na tom člověku. Mm-hmm. Takže tam se tam jako se to rozlišuje i jako takhle, jak to přibírá. Jo? Ano, člověk to nemůže moc ovlivnit, jo? Často je to způsobený genetikou, všechny tady ty věci. Ale jo, ty svaly taky se tam jakoby hodně, hodně řeší. Protože někdo prostě přibírá, co přibírá, je mu jedno, co to je, za, jaký původ má ta hmota. Někomu jde vyloženě o ty svaly a tak jako trošku neřeší ty břišáky, takže má trošku bříško, ale jako stejně to spíš namakanec. Kdyby se viděl jako v tričku někde venku, tak si řekneš, no, tak ten asi chodí do fitka. A jsou lidi, co se snaží mít nějaký jako balans, že chtějí mít třeba jako velký kulatý břicho, ale k tomu je mohutný ramena a velký stehna. Jo. Takže je to jako tisíc chutí, to tisíc lidí, tisíc chutí. Jo. Uh-huh, uh-huh. Ale jako nejčastější jsou prostě ty, co chtějí ten tuk. No. Uh-huh, uh-huh. Takže, a je to nejjednodušší, že prostě jako makat ve fitku na těch svalech a potom ještě jako si k tomu vycpávat, tak ono to je docela jako náročný na člověka. To zase právě jsem se potkal, že jo, to, co pro mě bylo taky objevení kusu světa, takže plno hubených kluků nebo chlapů nebo lidí, to je jedno, a chce vlastně jako přibrat a celý život se jako snaží a nejde jim to. Oni řeší úplně opačný problém, než třeba já, že jo, já se furt snažím zhubnout, což taky se nedaří, ale oni jako vlastně řeší to třeba i jako částečně můj Tomáš, ten vlastně říká, já bych klidně nějaký kilo jako nabral, ale musel by vlastně vyloženě jako se tomu věnovat, aby se mu to jako podařilo, protože on, když s ním cokoliv, tak je furt stejný, že jo. Já projdu kolem cukrány, nemusím ani vlézt dovnitř, přibral jsem půl kila a na to si dá dort, ale on to má jako jinak, tak to jakoby pro mě bylo jako svým způsobem v jednu dobu taky jako takový jako objev, že někdo to může mít jako jinak, protože ten se svět jsem měl jako omezený jenom na to, že vlastně jako huben jsou spokojen, na tlustý musí hubnout, že jo. A nic víc jako pro mě jako neexistovalo, tak teď právě mě to jako přišlo zajímavý tady to porovnání, že jako to může být jako vlastně opačně. Máš pravdu, já se pohybuji trošku i v té fitness kultuře nebo tady v tom světě, takže tam jako vidím často ty mladý kluky, kteří jsou prostě tenký jak vyžle a strašně bych si přál jako nabrat nějaký kilo, a už jim je jedno čeho, prostě jim nechtějí být jako kostra, no. Takže jako lidi řeší tyhle ty problémy, no, zvlášť v dnešním době sociálních médií, kde prostě furt na Instači vidějí ty modely a ty nabušený chlapy, tak prostě chtějí taky jako být nějak. Mně z toho ještě vychází jako jedna věc, že ono vlastně je úplně jedno, jo, co na tom Instači nebo na těch sociálních sítích je, protože ty si stejně vlastně najdeš to, co se ti líbí. Ty tam nebudeš mít ty huben vysvalen, vysoustružen, že jo, chlapy, na který tam budeš koukat na tom Instači. Najdeš si tam ty kulatý s těma bříškama a podobně. Takže vlastně ten svůj vzor, ke kterému chceš směřovat, to, co tě přitahuje, si tam najdeš a je to tam. Ať už je to černej, bílej, malej, velkej, tlustej, hubenej, svalnatej, tučnej, cokoliv. Takže vlastně takový to jako, no, to vonit spou těm lidem, nebo to ty sociální sítě předhazují těm mladým a pod se všichni snaží být takový nebo makový, z mýho pohledu laickýho není vlastně úplně pravda, protože já když tam budu chtít to nebo ono, tak si to tam jako najdu, takže ty svý vzory, ke kterým se budu chtít přiblížit, tam jako najdu, ať jsou jako vlastně jakýkoliv, že jo. Takže to je taková jako je to tak, filozofická jako vlastně otázka, protože tady tebe taky musí třeba možná, nebo lidi, který baví přibírání, motivovat, že jo, nebo motivovat jako bejt jim vzorem ten, který už vlastně jako by přibral, který tam je na tom Instagramu, hele, tady jsem byl hubený, tady jsem velký, tak úplně vidím, že vlastně to způsobuje jako stejný emoce, nebo stejný pocity, nebo stavy té psychiky, jako ta holka, co je tlustá a kouká na tu hubenou vizunu, která se tam prsí v plavkách, že hele, tady jsem zhubla a ona jí to vlastně ta tlustá závidí, že jo, takže ono to vlastně funguje furt stejně, jenom po každý z opačné strany. To je zajímavý, jo. Máš jako naprosto pravdu, tady ty proměnné fotky jsou vlastně jedni z nejpopulárnějších, kde prostě vidět, jak chlap přibral třeba 30 kilo, tak to prostě je... Jo, jo. To je úplně úžasný. No, nedodělal ve Photoshopu, to se tam prý taky děje. No, tak všude, no.
Tak, tak super. Blížíme se pomalu ke konci. Já tak jako ještě tady koukám do té přípravy, co jsme zapomněli. Možná tady mám ještě jedinou jako takovou nějakou záležitost, to jsme si tady připravili eventy, jakože jsou možná i nějaký eventy, kde se jako potkávají lidi se stejným jako zálibou. Předpokládám, že spíš v zahraničí, tak možná ještě to. Bohužel včera se zatím jako žádný oficiální nekonal. Musíš zorganizovat. No to už mi říkal víc. Já jsem línej, takže to je těžký. Smlouva s cukrárnou, já myslím, že to půjde. Nejblíž nám se to jako koná asi v Německu. Mm-hmm. Ty eventy se říká s tomu Gromoffy. Jakože Grom je ta stránka a Grom Off, jakože prostě tam ty lidi sejdou. Jo. A to jsou v Německu, ve Francii, ve Španělsku, ve Velké Británii. Nejvíc to žije samozřejmě v USA, jo. Tam prostě ta komunita je velká. A konají se tam i větší eventy, třeba jako to trvá třeba 3 dny, 4 dny. Jo. A včera teda nic není, v Evropě se konají takový nějaký víkendový akce a občas jsou i ve větších městech nějaké jako delší, to bývá hlavně v Paříži, v Londýně, v Berlíně. A co se taky konávalo, minulý rok to bylo bohužel naposled, tak byl takzvaný Eurogrom, jakože evropský grom, což byl takový velký event pro všechny ty evropský gainery, encouragery, feedery, kde se mohli sejít a několik dní spolu tak jako počilovat a užít si. To bohužel to ale pořádali Američani a minulý rok to dělali naposled, no, takže aktuálně se neví, jestli to bude pokračovat ta tradice, nebo co z toho bude. No. Takže jako v Česku se ty lidi moc jako úplně to oficiálně takhle nejede. No. Jakože my trošku využíváme ty medvědí, jako medvědí komunitu, že občas tam sejdem takhle. Parazituje to na medvědi. No, tak my často rekrutujeme z těch medvědí. Okej, rekrutujete. Super, to je vtipný. Mně se to líbí, jak se to tak jako škatulkuje a malinko. A my jsme tu teď, že jsem natáčel epizodu o medvědech, tak jste možná slyšeli, nebo si můžete poslechnout. Takže kluci o tom mluvili hezky z Ostravy, vysvětlovali vlastně, co to je medvěd, kdo to je medvěd, nebo jak to funguje a že tam jako je na to určitý. Takže vlastně se to malinko samozřejmě prolíná asi různý ty věci. Můžu si představit, že medvěd může být i feedy, feeder, gainer, encourager, nebo bůh ví co. Takže jako OK, why not? Je to tak, no, je to tak. Super. Máš něco závěrem, co bys si chtěl jako vzkázat, nebo co jsem se zapomněl možná zeptat? Nějaký poselství? Nějaká message, jako jo. Nějaká message. Nějaká message, jo. Může to být i česká message, zpráva. asi bych něco jako říl chytrýho k body image, no, jakože zamyslet se nad tím, co vlastně člověk chce doopravdy a jestli to opravdu chce, nebo jestli to chce kvůli tomu, že to do něj tlačí v okolí. No. Jakože to, co vidí na sociálních sítích, není vždycky to pravý pro něj. Zamyslet se nad tím, jakým tělo je fakt spokojený, co mu dělá dobře, jestli chce jako fakt zhubnout, přibrat, nebo trošku si odůvodnit, proč to vlastně dělá. No. Je to hrozně těžký v dnešní době najít nějakou spokojenost s vlastním tělem, ale stojí to za to. No. Takže jako vlastně poznat sám sebe. Ano. Pochopit svoje tělo, vlastně, co ti vyhovuje a co chceš. No. To je zajímavé, to vlastně s tím můžu jako úplně souhlasit, jo, za mě. Protože se to moc krát jako řešilo, že vlastně jako to jako není jednoduchý se s tím srovnat, že jo, nehledně na to, že člověk je nějak sformovaný výchovou, okolím, zejména, že jo, vlastně jako nikdo tě nebude asi, jako, nebo nebejvá to zvykem, že by tě někdo vychovával. Jako ty si nám pěkně napopoval, že jo, tak ještě no, jako... To babičkou, no ta babička, no, ale jako, že by jako úplně jako rodič feeder vlastně vykrmoval vlastně tak jako obrazně řečeno svý děti, tak to asi není úplně obvyklý, ba naopak, že spíš má jako tu péči jako z toho zdravotního nějakého možná standardu nebo stereotypu. Wow. Já jsem úplně mi dochází slova, protože pro mě to je úplně věc jako nová. Myslím si, že i pro většinu posluchačů. A já ti strašně děkuju za tvůj otevřenost, že jsi nám to jako přiblížil, že jsi o tom mluvil takhle, že jsi o tom propojil veřejně a že jsme se měli vlastně možnost jako nahlídnout do toho světa, který si troufnu říct, že pro většinu mých posluchačů a diváků podcastu Gay Guys vlastně jako úplně jako... že se s ním třeba ještě vůbec nepotkali, že vůbec jako neví, že něco takového existuje a možná dneska, když pojedou domů tramvají nebo kde to teď poslouchají, a uvidí tam někoho velkýho, tlustýho, že to tak řeknu, tak možná vlastně si je může jako napadnout, že možná ten člověk vlastně může být i spokojený v tom, že vlastně to možná byl jeho cíl. Nechci to už jako hodnotit, jestli je rozumnej nebo není, ale jako můžeme ten náš názor vlastně na to okolí trošičku jako změnit a můžeme jako být takový jako třeba respektující víc, jo? Protože
ty pohledy třeba já je znám určitě, když jako někam přijdu a teď na to jako kouknu a řeknu, jo, no, ty jsi takový tlustej. Úplně vidíš, jak tam kouká jako s takovým jako despektem, jako že ty jo, no co to jako je, teda dobře, OK. A pak vlastně třeba, jak když jsem hodně jako cvičil, tak on tam sice člověk přišel, já jsem 120 kg a teď jsem tam jako přišel na ten aerobik nebo na ten spinning nebo něco a vlastně jsem jako fungoval jako srovnatelně, nebo nebyl jsem tam za nějakýho, který jako nic nezvládne, jo, a najednou byl jako překvapený, hele, ono to tlustá koule, ona to zvládla tu hodinu, jako jo, a teď vlastně z toho byl jako různý, jako takový, jako byli překvapený, jo, různý takový pocity, tak já si myslím, že tady ta epizoda byla úplně skvělá v tom, otevřít jakoby si ty oči, že ten svět není tak černobílý, jak nám někdo nastavil do hlavy, nebo v čem jsme jako vyrostli, nebo v co si jako myslíme, ale že můžou být ty motivace, ty pocity a ty představy o tom, jak má člověk vypadat a co je hezký, jako různý. Je to tak, no. Člověk super. Může být velký a zároveň zdravý. No. Skvělý. Tak jo, díky moc. Taky díky. Díky Igore, musím Igor, že jo, to je tralala, anonymní host. Mějte se krásně a děkuju, že jste poslouchali a zase za týden nebo u bonusové epizody třeba někdy. Ahoj. Ahoj.